Ahojky krásky, vítám u srdečního videa. Jelikož jste na mě tak moc hodní, krásně komentujete, podporujete mě a vůbec odebíráte mě na YouTube, na Facebooku, na blogu, tak já vás chci za to aspoň malinko odměnit, protože jste fakt hodní a hodní, fakt moc děkuju. Takže tohle je video giveaway. A já jsem pro vás vybrala pár maličkostí. Já doufám, že se vám budou aspoň trošku líbit, že někomu z vás udělají radost. A o co se teda hraje? Jako první je tady to sérum na poškozené konečky od Avonu, nevím, jestli je to sérum. Sérum na roztřepené konečky pro suché a poškozené vlasy. Taky jsem to kdysi měla, pomáhalo mi to. Ty vlasy jsou potom takový jemnější, jako úplně to nenapraví nic, vám nenapraví poškozené konečky, ale pěkně to voní a já doufám, že s tím budete spokojení, taky jako já. Mně se sešlo ještě právě jedno balení, tak chci udělat radost zase vám, ať vy máte pěkný vlasy. Takže tohleto je první cena. Další, jelikož jste mi chválili ty nechty, tak na blogu, líbil se vám ten lak, tak jsem vám teda taky ještě pro jeden skočila. A je to teda tady tenhle ten od Gauche, je to v odstínu 620 Tropicana. Já doufám, že se vám teda fakt líbí, že jste nekecali na blogu. Takže jsem vám teda jeden taky pořídila, že budete taky s tím stejně spokojení jako já. Takže další cena. Dál jsem chtěla něco pěkného, něco holčičího, že jo. Všichni pěstujeme si nechty. Že jo? Takže jsem vybrala pilník. Já doufám, že se vám líbí. Vybrala jsem takový pěkný holčičí design, takový bublinkatý. Mně se to líbilo, tak snad se bude líbit i vám. Já tady různý pilníky používám pořád, jsem s nima spokojená, tak snad budete i vy. Takže takový. A jako poslední mám tu tři vzorečky. Tady tohohle sprchového gelu od Palmolive, je to ten Argan Oil from Morocco and Almond Mediterranean. No, nechtějte to po mně přečíst, prostě to, jo. Jednou to bylo i v Ladyboxu, tak můžete očuchat, kdo třeba jste neměl Ladybox, tak tam to právě bylo plný balení. Tak tady máte aspoň tři vzorečky, jsou docela velký, jeden má 10 ml, takže toho vydrží dlouho, tak jo. Takže a to je poslední cena, takže tohle to všechno můžete vyhrát. Tak a podmínky soutěže. Takže budu ráda, když budete odebírat můj blog. Soutěž je teda jenom, no prostě bude probíhat na blogu, ne, takže mi napište pod tohle video. Bude na blogu. OK. Bude na blogu a podmínkou je teda odebírat mi blog, protože to je pro moje čtenáře, tak budu moc ráda. Nikde jinde mě odebírat nemusíte, jako dobrovolně, klidně na YouTube nebo na Facebooku. Potom víc České republiky. A jako bonus, tak mi napište, nebo no prostě povinně mi napište, co si třeba přejete na Vánoce, nebo kde chcete strávit Vánoce, tak něco takového. Něco pěkného, můžete nechat i nějaký pěkný komentář, pro mě, mě potěší všecko. Takže tak a soutěž bude trvat, nevím, ještě, to se ještě rozhodnu, uvidíte na blogu, všechno tam si přečtěte, podmínky třeba tak. A tak jo, doufám, že se vás hodně zapojí. A snad výherkyni udělej dárečky radost, tak jo, mějte se krásně, těším dalšího videa, ahoj.